Ty nejlepší letní slevy na náš merch dokonce prázdně najdeš na stránce vendaly-eshop.cz. Dneska tady máme fakt zvláštní hru, samozřejmě jsou tady s Vendou. Čus, já jsem pryč od tebe. To vůbec nevadí, já se tady koukám na tu hru. Dneska tady máme hru Paul Block, se to jmenuje. Je to v podstatě jako TNT Run, nebo ve Fall Guys, co máme. Takový to je, když musíte prostě stát na... tady máme týpka, zrovna nám to ukazuje, a i na chude, teda to tak. Ano. Který musíte furt měnit prostě bloky, abyste nespadli. Momentálně tohle je čtyřpatrový a je jich tam celkem dost. Vlastně my potom můžeme taky chodit, já myslím, že ne. Ok, se tady můžeme koukat na to, že tady je jeden týpek, dalšího nevidím, ale řekla bych, že tam někde bude. Tak jako je tady dost bloků, který vůbec nejsou využitý a přijde mi, že se to až tak jako rychle nedává dolů. No i když běžíte rychle, tak jo. Možná to vypadá spíš na to, že to čeká na všechny, kdo spadnou. No určitě, a jeden spadl. Podle mě ne, že k čemu by ti chtělo čas? Podle mě se tam někde musí ještě někdo nacházet, když vidíme tady jednoho, jeden tam spadnul. Tak uvidíme. Jinak myslím si, že tahle hra nám celkem půjde, ne, že ne? Ne, ne. Já si myslím, že mi půjde, teda doufám. Doufám, nebudu to zakřikávat, ale snad jo. Za 8 sekund začínáme. 6, 5, chápeme se? konečně, jako bylo to celkem dlouhý a navíc, když spadl ten poslední, tak najednou to napsalo, jako že to nemá vlastně nikoho. Klasický mod. Ne, dobrý klasiku, já jsem si myslel, že chtěčí, ale taky ty dlouhý nohy. Já jsem na hnědý, na čem seš ty, na jaký platformě, tmavý modrý? Já vůbec nevím, já jsem se nekoukal, okej. Okay. Byl jsi na tmavý modrý. Dobře. To bude docela zajímavý, ten začátek podle mě bude největší chaos, taková ta klasika. No, asi jo, já si tady jedu pomalu, takový to, když mě tady hold někdo odstřine, což tak vypadá. No, já už jsem tady jaksi trošku jako spadl dolů, takže jako já ti říkám, že reálně ta hra mě nepůjde. Já prostě jsem v tomhle tom hrozná lama, i ve Fall Guys mě to prostě ta hra nikdy nešla, takže to bude jedno velký špatný pro mě. Až tak, jo. Jo, prostě nevím, ta hra mě nikdy prostě nešla, já nevím proč. Jsem ještě na zelený. No já už jsem zase ještě opatrovníš, jo, jako to prostě nejde tohoto. Ty jsi úplně nahoře, furt? Jo, jsem furt nahoře. Jak to zvládáš, jako sakra, co to je? No nevím, ale za chvíli už tady nebudu mít bloky. Ale to je dobře, že už nebudeš mít bloky. Spadla jsem úplně. Kam úplně jako umřela? Jo, tam byla úplně díra, úplně dolů. No tak dobrý, tak v tom případě já ještě teda furt žiju, to teda ještě nejsem tak marnej teda. Když se to tak vezme, tak možná tady se vyplatí možná spadnout úplně co nejvíc dolů a pak dělat dole tu díru. No to nevím teda. No jedna možností tam je, takže možná příště asi nezůstanu na tý zelený. Ne, že ne, tý zelený je tady fakt hodně málo, což je díky mně, že jo. Ale tak samozřejmě, jinak ty seš na jakém patře... Řekla bych, že spadl. There are no winner. Zase, jak to, že tady není žádný winner, když jsem byl tím pádem já poslední? Jo, tak to nevím, ale máme level 3. Ale vlastně koukni se, nikdo nemá viny. Nikdo. Jo, já to mám to daný doprava, takže nevím. No, já tam jako koukám a nemá nikdo vin žádný, takže to fakt divný. Ok, dáme bow mode. Jo, ten může být zajímavý, jo. Samozřejmě koule žijou. Tak tohle vypadá mrtě krutě přísně, jak seš na fialový, já jsem na světle modrý. Jo, jdeme na to. Ježma, a teda chození po těch koulích je teda docela těžší, teda než oproti tomu, co bylo předtím. A proto já skáču. Aha, já má chodím. Ale dlouho jim trvá, než se despawnou. No jasně, no. Jsem na růžový. Já už taky, tady taky ničím všechno komplet. Jo. Snažím se ničit. Takový to, teďka si užijte můj ten... space. Je to můj space, který si fakt užijete. Já jsem spíš myslel tvůj hlas, jak ťáší. Jo, jinak jak je to světlý pozadí, jsem říkala Vendovi, tak jsem totálně přesvícena, navíc dneska je fakt venku jako šedivo. I když jsem si zatáhla, i když mi tady nesvítí žádný světlo, tak jsem bílá jak stěna, ale to nevadí. To nevadí. A tak Maki je bílá jak stěna vždycky, takže? Jo, to je taky pravda. Žádný problém, viď? Mhm. Přesně tak. Na čem seš teď? Na růžový furt. Ty zmetku, jak to, že seš vysoko? To nejde dobře jako. Ale no, já jsem spadl. Už mi tady chybí ty... už jsem na fialový. Dobrý. Tady moc bloků není, to je vřití. Navíc tady jeden kluk je ještě se mnou na fialový. A už jsem na žlutý. Ale spadnul. Chudák. Chudák, že jo. Nevím, jak to tady funguje s těma vinama.
jako když tady jako vydržíš co nejdíl, tak to si myslím, že se ti moc jako ani nevyplatí, protože akorát kazíš hru ostatním, že dlouho na tebe jakoby čekají, ale tak jako nevadí. No je, teďka jsem si odřízla svoji cestu na červenou. Jsem poslední? Vypadá to, že jo? Já vůbec nevím, no. Ne, tak skočíme tady na červenou. Ta červená je fakt cool, jak ještě mizí. A jak je taková růžová. Jo, řekla bych, že jsem tady sama. Nevím, kdyby tady byl aspoň nějaký třeba odpočet nebo něco takovýho, abyste věděli teda, kdy můžete jít už dolů, že dostanete ten vin. Ale řekla bych, že možná buď něco předělávají, nebo to nemají dokončení, anebo prostě nějaký bug tady mají. Asi nic jiného mě nenapadá. Navíc. Jako je to divný, no, prostě, že nemáš žádný vin, nikdo. A jinak řeknu ti, já vidím jenom tebe. Takže můžu spadnout, ale mě se nechce padat. Jako teďka mi to fakt jako jde. Dobře, tak už začnu běhat. Začni běhat, radši. Je, teďka jsem si to zrozmrvila, kurňa. Jsem neměla jít na tu jednu stranu, ale na tu druhou. Vidíte, zase žádný vindr. Budem říkat, že jsem vyhrála, jo. Protože stopro bych vyhrála. Bohužel se to tam nezapočalo. Opět koule? Ještě jsme nehlasovali, no, ne? No, já taky si teďko říkám, že jsme nehlasovali. Je to taky trošku divný. No, tak zkusím asi hlasovat, když tak úplně ten... Až teď. Jo, jasně. High heel? Já mi dala to. Ať máme všechny tři, ať vyzkoušíme, ať máme prostě vyzkoušení všechno. Vysoké podpatky chceš mít? No, to vlastně vysoké podpatky nejsou, to je, kdybychom prostě stáli na chůdech, že jo? Ne, že ne, ne. Ale je to fakt divný. Jo. Nevím, jestli jste někdy zkoušeli na tom stát, já teda ne, ale zkoušela jsem takový ty boty, co s nimi můžete skákat. Jo. To byl porod, si pamatuju, tak, Milana. Jo, to jsem zkoušela. Jako bylo to dost zajímavý. Mně teda na tom moc nešlo chodit, protože to bylo fakt jako těžký. Jinak jsem na růžový, takže nebylo to zrovna něco, co bych asi musela nosit, ale je to cool, když to vyzkoušíte. Jo, no, a jako já si pamatuju, že jako malej jsme měli chůdy doma, táta udělal dřevěný chůdy, ale že bych to byl nějaký fanoušek, to zrovna ne. Jako nepřišlo ti to nějak extra zajímavý? Ne, vůbec. Nevím, prostě. Nevím, já třeba jako strašně majíčky mám ráda, ale... I tak mi to bylo strašně nesympatický. Když jsem asi teďka někoho shodila, ne, tak on přežil. Sakra, on mi to chce teďka zrušit. Čupka. Dobře, budeme muset jít na fialovou. Už jsem na fialový. Já taky teďko jsem spadl na fialovou přímo. Mm-hmm. Ale tady ještě teda celkem jako docela dost řití, no. Takže oranžová a červená. Už jsem taky na červený. A vypadá to, že asi umírám, dobrý, no. Kluk mě podkopal, což... Je dost nesympatický, ale já jsem ráda, že jsme si vyzkoušeli všechno. Chci si dát ještě jednu hru, teďka už to jde celkem rychle. Video. Já bych dala ještě jednu hru, že bychom zkusili, teďka to je asi jedno, co lidi budou hlasovat, asi mi to je jedno, že jsme si vyzkoušeli všechno a to je asi pro mě důležitý. Kdyby to bylo víc vymakanější, tak je to dobrý na stream, bych řekla. Ale zase by to bylo nesympatický, takhle, že vám to přímo někdo fakt na schvál skopává. Já chápu, že to je jakoby potenciál té hry. Já bych to dělala taky, ale zase zrovna na nás dva by se určitě všichni zaměřili, což bych byla pak naštvaná, takže to zase ne. Máme tady opět chůdy, je třeba škoda, že tady do pozadí není hudba. To teda, já musím tě říct, že já si myslím, že ty by si byla sice naštvaná, ale já bych byl naštvanější ještě víc. Jo, to je pravda, to asi jo. Je fakt škoda, že tady není hudba, takže fakt se musím nějakou teda přidat, což mi nevadí. Sakra, někdo mi to tady podkopává, čupka. Takže hudba. A navíc škoda, že tady není víc modů, nebo spíš více, že se tady nemění trošku ty barvy těch platform. No to taky, ale taky sorry, jenom to, že prostě ti nefungují viny, to co je. Zvímte, že byste byl takový ten tryharder, který prostě jde jenom za vinama, ne že ne, celkem dost lidí, já bych možná taky zatím šla a najednou pak vám se to nezapočítává, tak si řeknete, jako vážně, já se tady snažím takovou dobu a pak mi to někdo prostě jaká zmrví. Jinak, shodil jsem tě? Ne, jo? Jo. Já jsem na žlutý, takže pohoda. Sakra. Teď jsem spadl. Já už taky. Týpek prostě stojí. Takže tak, já doufám, že se vám líbilo takovou ukázka další hry, kterou si můžete samozřejmě zahrát ve více lidech. My se vidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.